Prague is a magic city, first of all, and I, every day is even growing and growing. I mean, you see today the tourists from all around the world, they include Prague without any doubt, you know. I mean, it is an amazing city. The beauty of the city and then the culture, you know, you have Janáček, you have Borčák, you have Smetana, Martin, Kafka, Mucha, Svoboda, Miloš Forman, which, I mean, he practically make a revolution for the public knowing about Mozart. With this celebration of the 230th anniversary of Mozart, Don Giovanni, right here in this theater. It was the premiere on the 29th of October, and we are going to celebrate 230 years now. Of course, I knew it, that Don Giovanni was premiere in Prague. But in one of my trips, I came to this theater, and when I saw the beauty, when I see that, I start to think to live and to put myself into 230 years back. And now, I mean, this is already about 5 years or six that I have been nourishing this idea. How are you? Nice to meet you. Nice to meet you. Thank you very much. Okay. If we think there's a genius like Wolfgang Amadeus Mozart did his premiere here. I mean, this is, one cannot explain the emotion that one feels. Just to think here that he was doing the last details, then probably he was finishing even some things musically, changing things, you know, seeing the recitatives, the libretto with Da Ponte and everything. It's just amazing. I mean, you said, well, the years, they have passed very quickly. Masterpiece is all around the world. It's no doubt that it is one of the best operas ever. And of course, this complicity that he has with Da Ponte, with the three operas, you know, Così Van Tutte, Nozze di Figaro, and Don Giovanni. I mean, it gives this dramma giocoso that they mentioned. I mean, it's something that the public, generally speaking, the public don't know that Don Giovanni was premiere here. Mm-hmm. I really hope that we find time and that my visits to Prague will be more often. S touto myšlenkou přišel samotný pan Plácido Domingo v roce 2012, kdy tady vystupoval v O2 aréně. A tenkrát jsme spolu na projektu spolupracovali a on mě poprosil, jestli by se mohl podívat do Stavovského divadla. A on samozřejmě viděl, s čím je Stavovské divadlo spojené. A tenkrát, když viděl jeho prostory, tak říkal, to není možné, to je nádherný, musíme tady něco zorganizovat. Takže bylo jasné, že to nepůjde o jen tak nějaký projekt,
že máme velké ambice. It is a big honor to welcome Plácido Domingo here again in Prague. Už tenkrát, kdy vznikla tato myšlenka, jsme si s panem Domingem říkali, že by bylo hezké ji připojit k nějakému výročí. A původně jsme přemýšleli, že by se projekt mohl konat v roce 2016, protože šlo o výročí Mozarta ten rok. Nakonec ale se podařilo projekt přesunout na rok 2017 a přímo na datumy, kdy bylo výročí 230 let od premiéry opery Dona Giovanniho. With this Don Giovanni, since we talked with Gabriela several years and because of the itinerary. S panem Domingem jsme původně organizovali několik koncertů, ale přiznám se, že organizovat operní představení je úplně něco jiného. Je to oblast, která zahrnuje několik profesí, několik rolí a i pro náš samotný tým to byl náročný kousek. V operním světě je běžnou praxí, že se projekty připravují 5-6 let dopředu a u nás to bylo velmi podobné. My jsme začali projekt připravovat od roku 2012. V okamžiku, kdy Gabriela s nabídkou přišla, jsem se samozřejmě nejdřív zaradoval a říkal jsem si, to bude krásná práce. Ze začátku jsme si nevěděli rady, kde vlastně začít. Věděli jsme, že musíme najít silné partnery a hlavně koprodukčního partnera. Tím koprodukčním partnerem se nakonec stalo Národní divadlo a byl to skvělý koprodukční partner. Od začátku projektu měl Placido Domingo jasnou představu, že by chtěl do rolí Dona Giovanniho obsadit výherce jeho slavné soutěže Operálie. A těmi byli Simona Albergini, Irina Lungu, Adrian Sampetrian, Dmitry Korčák a Julia Noviková. Během příprav projektu také pan Domingo přišel s nápadem, že by nejenom obsadil výherce jeho soutěže, ale že by taky uspořádal konkurs a do některých rolích vybral významné české pěvce. A konkurs vyhrála Kateřina Knížíková, Jiří Brikler a Jan Šťáva. Je fascinující, kolik lidí a jednotlivých profesí se opravdu podílí na takovéhle inscenaci. Jsou to profese od techniků, osvětlovačů, švadlen, tanečníků, samozřejmě zpěváků, orchestrů, produčních inspicientů a všichni jsou extrémně důležití, aby celek mohl poté fungovat. Součástí této produkce bylo nejenom vybrat zpěváky, ale samozřejmě také kostýmy a scenografii. Jelikož jsme slavili 230 let od významné premiéry, maestro Domingo si přál, aby jsme se přiblížili té době i vhodnou inscenací a kostýmy. Proto jsme vybrali inscenaci, kterou původně připravil a režijně zpracoval významný režisér Václav Kašlík. Scénu navrhl Josef Svoboda a kostýmy navrhl významný oscarový kostýmní výtvarník Teodor Pištěk. Těsně po příletu umělců jsme se společně všichni vydali do divadelního fundusu, kde si všichni umělci zkoušeli tyto nádherné kostýmy právě Teodora Pištěka, které se jim posléze upravovaly na míru. Zkoušek se účastnila také paní Domingo, která kromě toho, že doprovází svého muže, je také světoznámou operní režisérkou. To znamená, její přínos do projektu byl úžasný a ona to brala jako svůj osobní projekt a velmi se do něj angažovala. A už od začátku myšlenka tohoto projektu byla široká. Viděli jsme, že neorganizujeme jenom divadelní představení, ale o projektu vznikl krásný 26-minutový dokument, který zprodukovala Česká televize. Následně jsme přenášeli představení 29. na Piacetu Národního divadla, kterou zhlédlo přes 500 lidí. A představení bylo také pod vedením významného televizního režiséra Briana Large vysíláno do několika zahraničních televizí v Evropě i mimo Evropu. Že marketingová kampaň se nám docela povedla. Její plánování bylo zpočátku opatrné, nevěděli jsme, kolik na to budeme mít peněz,
ale nakonec se našla celá řada mediálních partnerů, kteří nám s tou kampaní opravdu hodně pomohli. Takže to, že jsme nakonec viděli billboardy, plakáty, spoty, tramvaje z tváří Placida Dominga, to nebylo jenom proto, abychom přiměli potenciální diváky, aby si koupili vstupenky, ty už byly vyprodané, ale i proto, aby se nejen Pražané, ale i celý svět dozvěděl, že se tady tahleta mimořádná událost stane. Máme obrovskou radost, že projekt měl nejenom dosah v rámci České republiky a Prahy, ale podařilo se nám také mediálně obsáhnout některé evropské země, ale i Mexiko. Já jsem měla obrovskou radost, když jsem otevřela jeden z největších britských magazínů, který se zabývá operou a ve kterém psali, že se nám podařilo zorganizovat akci, která se stala nejvýznamnější operní akcí tohoto roku. My jsme původně plánovali jednu tiskovou konferenci dlouho před vlastním projektem. Nakonec tiskové konference byly tři a co je neskutečné, všech tří se zúčastnil Placido Domingo. Konferencí se také zúčastnila všechna opravdu důležitá média. Všechny byly k prasknutí naplněné a ohlasy byly nádherné. Very, very condensated, but very much about really your country and that. Když se Placido Domingo rozhodl zúčastnit i poslední, třetí tiskové konference, tak jsme si říkali, že ho budeme muset nějak odměnit, nebo ho aspoň něčím překvapit. Tak jsme pátrali, přemýšleli a na doporučení přátel se nám podařilo navázat spolupráci s Pražskou konzervatoří, kde se skrývá poklad. Tam se skrývá historická partitura, ze které Wolfgang Amadeus Mozart dirigoval to legendární první představení, tu premiéru Dona Giovanniho v Praze. Pražská konzervatoř nám tu partituru, která doposud byla ukrytá v temnotách archivu, zapůjčila a za opravdu velmi přísných bezpečnostních opatření se nám ji podařilo dopravit do Stavovského divadla. Málo kdo do té doby tušil, že něco takového v Praze máme. Partituru jsme nakonec mohli ve Stavovském divadle po celou dobu představení ponechat, byla tam vystavená a diváci si ji mohli během představení prohlédnout. Takovéhle projektu nezahrnuje jenom přípravy vlastního divadelního představení a smlouvy s umělci a servis vystupujícím umělcům, ale je to také o přípravě doprovodných akcí, o cateringu a zajištění techniky, zajištění prostor a podobně. This evening. So thank you everybody and let's celebrate and let's go for the second performance. Večeře pro 300 lidí s proslovem Placida Dominga byla opravdu krásná a byl to nezapomenutelný večer. Domingo je navzdory svému věku i velice aktivní na sociálních sítích a myslím si, že to prospělo celkovému obrazu té akce. A odvedl velký kus práce na propagaci České republiky a Prahy. Já si myslím, že Placido Domingo je opravdu kvalitní velvyslanec Prahy a České republiky pro zbytek světa. Je to takový náš globální velvyslanec. Wow! Bravo! Já jsem měla na projektu to krásné privilegium toho, že jsem se starala o všechny zahraniční umělce, významné pěvce a vítěze soutěže Operalia. A to od jejich příletu až po jejich odlet. A vlastně ta moje práce spočívala v tom, že mým úkolem bylo zajistit, aby se tady cítili co nejpříjemněji. Což znamenalo veškerou asistenci při zkouškách i na kostýmových zkouškách, hledání vhodných šatů na večer, zajišťování těch správných sušenek, protože sušenek není nikdy dost, a spoustu dalších milých povinností. Zároveň bylo potřeba zajistit, aby ten čas, který jsme měli a který byl neúprosný, byl využitý co nejefektivněji, takže to zahrnovalo vlastně i lokální dopravu v Praze.
Práce s operními hvězdami byla úžasná, inspirující a mě na tom projektu vlastně nejvíce bavilo to, že přestože to jsou osobnosti takových rozměrů, jakých opravdu byly, tak jsou to zároveň lidé, se kterými večer rádi půjdete na pivo a podáte si s nimi ruku a byla to prostě úžasná, úžasná práce. Práce na tomhle projektu pro mě byla neuvěřitelná zkušenost. Náplň mojí práce měla opravdu široký záběr. Jedním z mých prvních úkolů byla komunikace s našimi partnery a významnými hosty. S tím souviselo zařizování vstupenek, jejich distribuce mezi partnery a významné hosty a také hledání vhodného místa v hledišti pro tyto hosty. Až se to nezdá, tak nakonec byl pro realizaci představení potřeba opravdu velký tým lidí. Kromě hledištního personálu Národního divadla jsme vlastně ještě nad rámec museli poptat externí tým hostesek, který jsem měla na starosti já. Bylo tedy potřeba hostesky pořádně nabrýfovat a seznámit s prostory Stavovského divadla a připravit je na komunikaci s přicházejícími hosty. Myslím, že mým nejdůležitějším úkolem byla dlouhodobá administrativa spojená se zahraničními umělci. Bylo potřeba pro ně připravit smlouvy. Poté jsme museli zakoupit letenky či jízdenky, protože umělci se sjížděli ze všech koutů Evropy. Museli jsme zajistit ubytování pro umělce. Potom jsem se vlastně stala takovým komunikačním mostem mezi agenty umělců a Národním divadlem a pomáhala jsem jako asistent při zkouškách. Mým asi nejsilnějším zážitkem bylo, když se odehrálo první představení a maestro Placido Domingo poté vystoupil na pódiu a poděkoval našemu týmu Národnímu divadlu za to, že je spokojen, že jeho myšlenka byla naplněná, že to je přesně tak, jak si přál. Pro mě byl nejkrásnější pocit, když se všechny ty měsíce a pro někoho z nás vlastně roky práce proměnily v realitu. Můžu říct, že oproti koncertům šlo opravdu o obsáhlý projekt. Ale díky našemu týmu a týmu Národního divadla proběhl projekt velmi úspěšně. Naším snem nebylo uspořádat s Placidem Domingem dvě divadelní představení v Praze a tím to končí. My bychom chtěli ve spolupráci pokračovat a samozřejmě naším takovým tajným snem je, aby Praha mohla jednou hostit Domingovu světoznámou pěveckou soutěž Operalia.